Tak, budeme pokračovat v historické sekci, zanoříme se trochu hlouběji do historie ovšem. V letošním roce proběhlo jedno zajímavé, velmi kulaté výročí a to bylo výročí úmrtí Jana Žižky z Trocnova, který zemřel 11. října v roce 1424. Jelikož mnoho jiných životopisných dat o něm nevíme, tak je to v podstatě tak to jediné rozumné datum, které si u něj můžeme připomínat, kromě jeho vojenských úspěchů, politického působení a tak podobně. Jan Žižka zemřel, tedy jak jsme řekli, při obléhání hradu Přibyslavi v roce 1424. V letopisech se samozřejmě neuvádí ten 11. říjen, protože tehdy se takhle kalendář nevedl. Tam je napsáno, že zemřel ve středu před svatým Havlem, to byl svátek, který tehdy přicházel na 16. října, takže z toho se odvozuje ten 11. A není ani úplně jasné, proč. Dodneska se tak jako tipuje, protože jediný letopis, který se o tom rozumně zmiňuje, píše, že se roznemohl od hlízy a tak podobně. Nicméně mor to nebyl, protože nezemřel nikdo okolo něj. A tak se dneska spekuluje, co to mohlo být. No, to je takovej velký beďár v podstatě. Jan Žižka byl pochován v Hradci Králové původně a tam vydržel nějakou dobu, nikdo neví jakou, ale prostě další prameny potom hovoří o tom, že byl později převezen do Čáslavi. Je to zvláštní věc, neví se proč, neví se přesně kdy, nicméně historické povědomí v tom smyslu, že v Hradci Žižka neleží, zatímco v Čáslavi ano, se v podstatě jako historií táhne. Hradečtí si na něj žádný nárok nečiní, zatímco v Čáslavi se celá léta o tom naprosto běžně hovořilo, dokonce to tam byla taková místní pamětihodnost na přelomu 15. a 16. století. Tam už existoval Žižkův hrob, on teda byl tadyhle v tom kostele, jo, tam se bude odehrávat většina dnešního vyprávění, ale tyhle ty obrázky, které jsou teda až ze začátku 17. století, ho zobrazují samozřejmě v popředí, aby ta nejdůležitější pamětihodnost byla pěkně vynesená, takže Žižkův hrob v Čáslavi opravdu byl, jezdilo se k němu v podstatě jako k pamětihodnosti. Ten kostel byl utrakvistický až do Bílé hory, nebo do období krátce po Bílé hoře, takže nebylo vlastně nic zvláštního na tom, že se tam na Žižku pamatuje, že tam za ním můžou jezdit poutníci a tak podobně. Takhle nějak vypadal ten hrob, patřil k němu ještě nějaká připomínková deska, ta je tady na tom obrázku vynesená sem. Tohle to je v podstatě jako jedna z takových historičtějších podob nebo zobrazení Jana Žižky. Velmi podobný obrázek, asi o necelých 40 let novější než ten předchozí. Tady je zase ten Žižkův hrob znázorněný velmi podobným způsobem někde na popředí, protože samozřejmě zobrazit ho uprostřed té katedrály by bylo obtížné. Dneska, kdybyste přišli přímo do toho kostela, tak tohle je to místo, samozřejmě dneska je to katolický kostel, takže pro Žižku tam moc místa není, přesto teda zůstává kamenný nápis tadyhle nahoře, kde je připomínka toho, že zemřel a že byl v Čáslavi pochován a tu leží. Tohle je pravděpodobně jediný dochovaný exemplář nebo předmět z celé té sestavy toho Žižkova hrobu, sloupová lavice, která tadyhle někde pravděpodobně u té stěny stála a podpírala oltář. Takže o tom, že Žižka by měl být pochován v Čáslavi, v tamnějším kostele svatého Petra a Pavla, o tom se tak nějak celá léta vědělo, ale ne moc oficiálně, zejména tedy po katolizaci po Bílé hoře, kdy ten hrob, který jsme si ukazovali, zanikl působením kutnohorského správce Viléma z Řesovic, který po Bílé hoře dostal na starost některá přilehlá panství. Ten hrob nechal zbourat
a od té doby tam nebyla žádná hmatatelná památka a dokonce došlo i k údajnému spálení Žižkových kostí, o čemž se ale asi dneska pochybuje potom pozdějším děkanem Gramsim asi teda 20 let po Bílé hoře. Od té doby se na Žižku tak jako pomalu zapomínalo a byl zasunutý v nějaké místní paměti, jako že by tam ty kosti měly být. Uběhla doba temná, uběhla nějaká staletí drobná a začalo národní obrození. Češi v Čáslavi se začali probouzet. Tam je zajímavá historka. Říká se, že Čáslav se počeštila tím, že drobné měšťanstvo se vzmohlo jako na střední třídu, zatímco německé bohaté měšťanstvo bylo vesměs povýšeno do nižších šlechtických titulů a tím se to prostě protočilo a z Čáslavy se stalo české město. Takže zhruba někdy od poloviny 19. století tam probíhalo národní obrození, spolkový život, co si dneska představujeme pod takovou tou lepší dobou druhé poloviny 19. století. A důležité dvě instituce, které tam vznikly, za prvé muzejní spolek Včela čáslavská, který byl založený v tom roce 1864 a letos teda slavil 160 let své existence, protože funguje do dneška, byť prošel různými obdobími útlumu a tak podobně, ale funguje v podstatě bez přerušení do dneška. A potom snad by se skoro dalo říct jako největší nebankovní instituce, záložna mimo Prahu na našem území a jedna z prvních, finanční ústav, který dosáhl obrovských finančních úspěchů a věnoval se rozsáhlé filantropické činnosti. Dneska, když se projdete po Čáslavi a okolí, tak z té druhé poloviny 19. století je tam spousta staveb, které aspoň z části tahleta instituce financovala. To je třeba muzeum, gymnázium, divadlo a tak podobně. A tam došlo prostě k té vzácné symbioze zájmu, který představoval ten vlastivědný spolek s rozsáhlou činností a peněz, které do toho byla schopná dávat ta záložna, ale jako okolo toho i další organizace. Pak došlo ještě k tomu, že někdejší odchovanec z Čáslavy, právník August Sedláček, napsal rozsáhlou knihu Děje města Čáslavy, která vyšla v roce 1874. O Žižkovi se tam poměrně bohatě zmiňuje a tím se prostě probudila, já nechci říct úplně žižkománie, ale trochu by se to tak dalo jako říct. Jo. Prostě se o Žižkovi začalo znova velmi hlasitě mluvit jako o významné historické postavě, která měla s Čáslaví skoro nejvíc společného, aspoň tak to Čáslaváci vidí. Sokolové přišli s myšlenkou zbudovat Žižkovi pomník, což byla prostě velmi revoluční věc, jo? Jako husitskému kacíři v katolickém Rakousku zbudovat pomník už v roce 1880. Nicméně ten pomník od Myslbeka tam do dneška stojí, byla z toho obrovská národní slavnost, kde Miroslav Tyrš, zakladatel Sokola, jel na Bělouši v čele průvodu, František Ladislav Čelakovský tam měl obrovský proslov. Bylo tam 10 000 lidí na té slavnosti ve městě, kde jako jinak bylo něco přes 7 000 obyvatel a třeba v městské kronice je o tom zápis, který má asi 20 stran takovýhle, jaká to byla obrovská sláva. Jo, a prostě v tu chvilku byl zájem o Žižku a jeho možné sepětí s tím městem velmi posílen. Krom toho v Čáslavi začal působit nějakou dobu předtím ten pán, tady je na velmi mladé fotografii, to je Kliment Čermák, muzejník, numizmatik, historik, archeolog, který se chopil právě asi 20 let po založení aktivit toho muzejního spolku Včely čáslavské a taky krom toho byl velmi literárně činný, takže o tom psal knihy, časopisy a tak podobně. Tady je potom na starší fotografii. Žižka byl jedním z jeho témat, psal o tom popularizační články, psal o tom odborné články, psal o tom do městských letopisů, shromažďoval prameny o Žižkovi, tohle je korespondence
s knihovníkem Strahovského kláštera v Praze, odkud původně vlastně měl pocházet ten zmiňovaný děkan Gramsci, který údajně měl spálit ty Žižkovy kosti, a tady on se vlastně právě snažil v korespondenci s tím klášterem dopátrat nějakých podkladů, které by to potvrdili nebo vyvrátili. Tady to je právě dopis, kde se potom dozvídá, že k tomu žádné další prameny, které by to potvrzovaly, nejsou. A taky prováděl různou osvětu, že dělal výstavy, protože byl muzejník, a tady je ukázka, jak zapůsobil na Jaroslava Vrchlického. To už je teda z roku 1906, kdy Jaroslav Vrchlický po návštěvě Čáslavy a dojmem slavnosti toho místa napsal celou báseň, kterou tady věnuje tomu Klimentu Čermákovi o tom, jak teda se procházel kolem nějakého domnělého Žižkova hrobu v Čáslavi, i když nikdo nevěděl, kde přesně je, jenom se jaksi tušilo, že je v tom kostele. Tak, tohleto postupně gradovalo. Teď jsem asi přeskočil jednu věc. Ne, nepřeskočil, dobrý. Tohle to gradovalo, až nakonec na začátku 20. století v roce 1901 město oficiálně ustanovilo komisi, která se měla hledáním těch Žižkových ostatků zabývat. Jmenovali tam představitele města a potom představitele právě toho muzejního spolku. Jo, tady je starosta a archivář města a tadyhle ten Kliment Čermák a tadyhle je Václav Vladimír Jeníček. To byl v té době jednatel toho spolku Včela Čáslavská a jinak civilním povoláním učitel, který se snažil vyprofilovat taky jako významná postava právě v tom muzejnictví, historické péči a tak podobně. Tady si, ještě ukážeme, tady to, abyste věděli, kde se v té Čáslavi pohybujeme, tady je náměstí, tady je ten kostel. On je z toho náměstí takový jako odsunutý a potom, až se podíváme blíž, tak jako nás bude zajímat hlavně tady ta věž, která je jako z jednou z významných dominant tamního okolí. Takže od toho roku 1901 výzkum ještě zesílil. V kostele se při příležitosti různých oprav dělaly vykopávky. Tady je nález nějakých koster. Tady je právě ten Kliment Čermák vyfotografovaný v jedné z těch vykopávek. Ale to není Žižka nikdo z toho. Jo. Předpokládá se, že jsou to nějací popravení, ale nižší šlechtici, takže se jim z nějakého důvodu dostalo cti být pohřbeni v kostele, i když byli popraveni. A to jsou hroby, které byly právě nalezeny místo toho Žižky, ale prostě v období, kdy se hledal. No a potom ještě jako dramaticky zesílilo nadšení pro Žižku, když v roce 1909 ten pan Jeníček publikoval ve svém časopise Čáslavský kraj ukázky z nalezeného archivního dokumentu ze Zhořelce z Německa, kde se tehdejší exulant zmiňuje o tom, jak se zachovává ten Žižkův hrob v Čáslavi, že na něj daroval nějaké peníze a tak podobně. Takže tehdy prostě si jako byli téměř všichni jistí, že jdou po nějaké žhavé stopě. Výbornou příležitostí znova kopat byl, já tady mám ukázku toho Čáslavského kraje, výbornou příležitostí kopat byla velká rekonstrukce toho kostela v letech 1908 až 1911, kterou realizoval architekt Kamil Hilbert, což je jméno, které my si dneska moc nepamatujeme, ale to je ten pán, který dostavoval chrám svatého Víta do dnešní podoby na přelomu 19. a 20. století. Jo, ten kostel, který teda mimochodem ještě pořád není dostavěný na Pražském hradě, tak ten současné podoby v podstatě nabyl až na začátku 20. století. A taky ten Kamil Hilbert, já bych vám to nedokázal ukázat na živém místě a vyfocené to nemám, ale je tam vysochaný na fasádě toho kostela s některými dalšími zasloužilými, aby byl připomenut jeho příspěvek. Tak a teď doba je teda zralá na velký nález a nějaký nález skutečně přichází. Ty rekonstrukční práce, které probíhají v tom kostele už od roku 1908, se dostávají do kaple podvěží, což byl v podstatě takový poslední kus
dochází k tomu v listopadu. Jo? Ta rekonstrukce byla plánovaná do roku 1911, takže oni opravdu finišovali. Do té doby v té kapli měli nanošený mobiliář z toho kostela a když už měli zbytek kostela hotový, tak se dostali do té kaple. A v tu chvíli dělníci narážejí na dutě znějící stěnu a protože teda funguje ta komise, tak volají nejbližšího člověka, což je z radnice archivář Dlabáček, aby u toho byl, protože je představitelem té městské komise. Výklenek otevírají a opravdu tam nacházejí nějaké kosti, kousky keramiky, zbytky plátna mechu, přiřezané dřevěné šindele a tak podobně. Takhle vypadalo to místo, kde to našli. Mimochodem, když tam přijdete dneska, tak tenhle ten výklenek tam je normálně otevřený. Jo. Když přijdete do kostela v Čáslavi, tak si ho můžete prohlídnout, ale není vůbec nijak označený. Prostě tam je jako výklenek ve zdi zcela prázdný okolo omítka. A v něm teda našli takovýhle soubor. Bohužel tehdy, protože ten Dlabáček byl představitel města a vážený pán, ředitel spořitelny, ale prostě neměl jako žádné zkušenosti s archeologickým výzkumem, tak oni neprovedli fotodokumentaci třeba rozložení toho nálezu. To se prostě potom jako dohánělo ze svědectví těch zedníků a toho Dlabáčka, takže tady jsou ty věci všechny už vyndané a vyfocené vedle sebe. Jo, našly se tam nějaké kosti, nějaké menší obratle, nějaká žebra, ty jsou tadyhle, kus keramické mísy a tak podobně. Tak, no a společně s ostatními členy té komise, kteří byli tedy hned přivoláni, přicházejí také někteří zvědavci, mezi nimi nejvýraznější je tadyhle pekař Josef Pelikán, který se toho okamžitě chytí, je velkým nadšencem do Žižky a do historie. A ten je vlastně jako první přesvědčen, že ty kosti budou Žižkovy, jo? Protože v té době v kostelích se kosti nacházely relativně běžně při rekonstrukcích. Ti ostatní tomu nepřikládali až takový význam, i když samozřejmě dostatečný na to, aby se sešla ta komise. Ale ten Pelikán je prostě přesvědčený, že to musí být Žižka, začne prostě obíhat, schánět lidi, vykládat to po městě, taky teda ukradne 2 obratle z toho nálezu, aby měl jako doma relikvii. A dokonce posílá telegram do novin, do národních listů, že se teda našly v Čáslavi Žižkovy ostatky. Nicméně tehdy už fungovala novinářská etika, možná lépe než dneska, protože z těch novin zavolali zpátky do Čáslavy, jestli je to pravda. A zastihli tam městskou radu při zasedání toho 21. listopadu večer a tam jim řekli, že to není jistý, ať zatím nic nepublikujou. Takže v novinách to nevyšlo, Pelikán čeká na vydání toho článku marně. Nicméně teda proběhla nějaká obhlídka, odnesli ty kosti na radnici v zednické zástěře jednoho z těch zedníků. Místní lékař je ohledal, už tehdy určil, že se jedná kosti asi od 3 různých osob, z toho jedna je ženská a v podstatě nic moc, kromě toho Pelikána, který teda pobíhá po městě, každému to vypráví a zapřísahá jako každého, aby mu řekl, myslím teda lidi, kteří s tím mají něco společného, kteří v tom kostele třeba pracují, aby mu zase řekl, kdyby se něco našlo a tak podobně. No a stavební práce pokračují. A pak teda nastává další krok, kdy se v té samé místnosti, v té Mariánské kapli, objevuje druhý výklenek na protější stěně v rohu a shodou okolností teda je tomu přítomen ten učitel Jeníček, který je historikem, dokonce v té době je relativně čerstvě jmenovaným konzervátorem památkové péče. Konzervátor je jako zvláštní slovo, ale už od poloviny 19. století je to prostě funkce v systému památkové péče, která existovala za Rakouska a existuje i dneska. Konzervátoři jsou prostě lidi, kteří mají na starosti nějaký okrsek,
mají vědět, kde by tam mohly být památky, mají vědět, jestli se tam náhodou nekonají nějaký třeba stavební práce, při kterých by se mohlo něco odhalit, a mají případně jako podat zprávy, kdyby se něco takového dělo. Když se něco najde, tak jim se jde říct, že se něco stalo a oni mají vědět, co s tím teda dělat dál, koho kontaktovat a tak podobně. Takže jedním z takových konzervátorů byl i ten pan Jeníček, ale on teda byl formálně zodpovědný za písemnosti. Oni to měli rozdělené na odbory a pro písemnosti byl tím správným konzervátorem Jeníček, pro archeologické nálezy ze starověku ten Kliment Čermák, kterého jsme si předtím ukazovali, a pro středověké záležitosti a novověké jako památky to byl pan Kroutil, což byl ředitel cukrovaru z Kolína. Tak, už protože to bylo pod jakýmsi odborným dohledem, tak se tam snažili o nějaký lepší a systematičtější postup než při předchozím nálezu, takže místo, aby začali se nadšeně dohrabávat do výklenku, tak naopak tu kapli okamžitě uzavřeli, zedníky vyvedli, zorganizovali do nějaké míry dozor a chtěli svolat tu komisi. Mělo to bohužel teda problém, že starosta Cimr byl v té době v Praze, protože byl taky zemským poslancem a do Čáslavi se vrátil až druhýho dne, takže oni to prostě do té soboty nechali zamčený a v sobotu se tam sešla komise. Začali ten výklenek rozebírat, našli tam nějaký starý náhrobky s nečitelnými nápisy a za jedním z těch náhrobků našli papírovou destičku s nápisem. Ten nápis byl stejně tak těžko čitelný pro ně jako pro vás a tohle to je napodobenina. Ta destička jako taková se nedochovala, nebo aspoň ne tak, aby byla dneska známá, ale přece jenom všichni a hlavně první ten pekař Pelikán si všimli tadyhle slova Žižka. Jo. Takže on zařval Žižka, vytrhnul zedníkovi tu cedulku z ruky, vyběh z ní z kostela. Zajímavé je, že na chodbě před tou kaplí pracoval na štaflích malíř, který se jmenoval Žižka, ten přitom spadnul z těch štaflí, protože se leknul co se děje a běžel teda pro purkmistra, kterého přivedl, a tím se zkompletovala komise, která si tu destičku v podstatě odnesla na radnici a tam ji začali zkoumat. Ten nápis plus minus rozluštili společnými silami. Tam byl napsaný takovýhle latinský nápis, který v češtině znamená zhruba, že kosti slavného vůdce českého Jana Žižky se skrývají v protější zdi. Jo? My jsme si říkali, že to, co se našlo o těch 5 dní předtím, tak bylo v té Mariánské kapli vlastně na levé straně, když tam přijdete, a tenhle ten výklenek, kde našli tu tabulku, tak byl na pravé straně, takže opravdu by to odkazovalo na nález těch kostí. Nebylo to všem úplně jasné, protože to zase nebylo tak přesvědčivé, respektive nikdo si nebyl jistý, jestli se nejedná o podvrh, takže nechali situaci zatím být a překvapením jim bylo, když druhého dne vyšel v novinách, v Národních listech článek, že Žižkův hrob byl nalezen. A nejenom to, ale dokonce v tom článku bylo napsáno, že se našla ta destička, která odkazovala na tu protější stěnu, co jsou tam ty kosti, a v té stěně se skutečně našly ty kosti. Čili v tom článku jakoby to pořadí těch událostí bylo prohozeno. Na to ta městská rada reagovala tím, že vydala vlastní zprávu zase o den později, kde to nějak zevrubněji popisuje, ale protože se opravdu jako zdvihla velká vlna zájmu o ten nález, kde kdo se na to ptal, tak prostě s tím začali pracovat, jakože to možná ten Žižka opravdu bude. Museli si to připustit a museli se k tomu tak začít stavět. Dokonce tady je telegram z 29. listopadu 1910, kdy ten konzervátor Kroutil píše do Vídně, do Ústřední komise pro nalézání a zachování památek, že se teda v Čáslavi našla část lebky Jana Žižky.
Jo? Byť mně to přijde na tehdejší dobu, zrovna tadyhle ten telegram jako poměrně optimistický, protože nebylo nic moc jistého, ale tak ten Kroutil už jim to takhle hlásí. No a aby se to rozhodlo lépe, tak se rozhodli, že svolají vědeckou komisi, která ty nálezy přijede do Čáslavi prozkoumat. Hlavní postavou té komise byl antropolog Jindřich Matějka, pozdější rektor Karlovy univerzity, který to měl zaštiťovat z té archeologické stránky. Potom probíhá ještě jedna taková věc a bohužel až v tuhletu chvíli, nebo ne v tuhletu chvíli, v tomhletom období potom nálezu, kdy se začíná nějak systematičtěji zpracovávat svědectví pamětníků. A samozřejmě ne pamětníků, který by si pamatovali ten Žižkův hrob jako takový, jo? Ale prostě spíš co, komu vyprávěla bába a tak podobně. A vyprávěli ty pamětníci, ale už mohli být ovlivněni těmi nálezy, potom vyprávěli, že jim jako třeba prabába říkala, že ty kosti jsou za hradními lavicemi v presbyteři, to je tahle ta část toho kostela, nebo že jsou za oltářem svaté Tekly a tak podobně. Zajímavý na tom je, tohle je ta kaple pod věží, tadyhle je ten výklenek, kde byly nalezeny ty kosti, o kterých se bavíme. Tady teda mimochodem je ten výklenek druhý, ten, co tam byla nalezená ta destička. Tadyhle v té části byl ten oltář svaté Tekly a tady byly ty radní lavice. Jo? Takže jako možná si to ty pamětníci už vymýšleli, nebo to byl jako pozitivní bias, že se přihlásili jenom ty, kdo i slyšeli o těch správných místech, ale vlastně jim to vycházelo, že ta skrýš opravdu byla za těmi místy, o kterých oni mluvili. Takhle to vypadá na dobové fotografii. Tady jsou vidět ty lavice takhle zpředu z presbyteře. Tak, no a ta slibovaná komise se sešla hnedka vlastně následující den, to znamená 30. listopadu roku 1910. Bylo tam několik významných osobností, tadyhle je ten Jindřich Matějka, antropolog, tady je ředitel Zemského archivu Nováček, taky postava, která se v tom pak bude vyskytovat. Tadyhle v Buřince je ten Kamil Hilbert, architekt, který měl na starosti ten chrám, ale on potom taky hraje poměrně významnou roli v potvrzování toho nálezu. Tak, nezačalo to úplně nejlépe, protože jakmile tomu panu Nováčkovi, řediteli archivu, ukázali tu destičku, tak on jim řekl, no, to je blbost. Ten nápis je na té destičce pár dnů a ani ta deska jako taková není víc než 100 let stará. A nepodařilo se jim ho jako úplně ukecat, že by to mohlo být jinak. Ten pan Jeníček se pokoušelo přemluvit, jestli by nemohla být stará aspoň 150 let. Nepodařilo se. Ukázalo se, že se jedná o knižní desku, která je utržená z nějaké účetní knihy z radnice, někdy zhruba z přelomu 18. a 19. století, že ten nápis je napsaný tuší a ocelovým perem, že jo? Což kdyby to psal někdo z doby, kdy zaniknul ten Žižkův hrob v Čáslavi po Bílé hoře, tak by samozřejmě ocelové pero neměl k dispozici, ten by to musel napsat brkem. Stejně tak, jako by to musel napsat nějakým ingoustem a nikoli tuší. Navíc se teda ve hřbetní straně té desky našla bavlněná vlákna a to by zase jako na začátku 17. století byla veliká vzácnost. Bavlna už byla známá, ale jako vzácná a nepoužívala se na knižní vazby. Krom toho, v tom nápise jako takovém, my jsme to moc nerozebírali, ale byly i dost latinické chyby a těm odborníkům z archivu připadalo, že kdyby to psal třeba kněz, který se předpokládalo, že při tom ukrytí těch kostí Žižkových by musel být, takže by tam pravděpodobně nenasekal chyby v latině. Takže prostě tady nad tou destičkou, které se dneska říká Čáslavská ostuda, se ty lidi hodně zarazili a vyvstala otázka, jestli tím náhodou nepadá legitimita celého toho nálezu. No a začala teda pro
obránce, nebo dejme tomu pro lidi, kteří by rádi měli na světě Žižkovy kosti, tak začala jako složitá práce řešit, jestli ty dva nálezy spolu opravdu souvisejí. Jestli to musí znamenat, že když je podvržená destička, tak že jsou podvržené ty kosti. A domnívali se, že nejlépe by to šlo tím, že by se jako zjistilo, kdo byl ten padělatel a ten by se pak přiznal, jestli ty kosti podvrhnul nebo ne. Takže začalo velké národní pátrání po padělateli. Tady je, ono to stojí za přečtení celý, já jsem tady dal jenom takhle nástřih, to je třeba z článku básníka Machara, který píše, tady je to jako ten začátek, který vidíte, tak je takovej jako spíš motivační, ale potom ten průběh toho článku je zase prostě to jsme my Češi. Zase prostě, když najdeme něco významného, tak si to hnedka pohnojíme tím, že k tomu přimícháme prostě nějaký takovýhle falzifikát. Zase naši historici místo, aby prostě bojovali jako za důležité věci, tak tady musí prostě řešit, kdo sfalšoval destičku. To je prostě strašný. V tomhletom jako znění je ten článek, ale samozřejmě na konci je teda napsáno pro boha, kdo to jako podvrhnul, ať se přihlásí a ukáže se, že podvrhnul jenom to destičku a že ty kosti jsou pravý. Tohle to jsem sem dal jenom proto, že to jsou národní listy ze 6. prosince 1910, to znamená přesně před 114 lety, se to v novinách stále probíralo, tady vyšel veliký fejeton od Jana Šusty, který naopak jako patřil spíš do toho tábora, který říkal podvržený kosti, podvržená destička, nebo obráceně teda, a nepřikládal tomu nálezu žádnou velkou váhu. No ale prostě bylo z toho velké pobouření, kdy se teda hledá padělatel té destičky. Tak postupně vychází na světlo ty podvrhy. Ten jeden už víme, jo? To je ta destička. Bohužel se ztratil originál a jak jsme si řekli, do dneška není známý. A já vám povím ještě něco. Jo? Já jsem vám to tam ukazoval jako svoji rekonstrukci, která byla napsaná kurentem, ale ono není ani jasný, jestli ta destička byla napsaná jako latinkou nebo kurentem. Ono se ani neví, jakým písmem to bylo napsané. A tehdejší prameny si v tom dokonce protiřečí. Takže by bylo velice zajímavý najít. Máme jenom slovní popisy a potom máme, to je docela zajímavý, probíhaly grafologické rozbory, takže máme docela pěkné popisy charakteristik písma těch podezřelých, ale bohužel nemáme charakteristiku písma na té destičce, protože tu měli všichni před sebou tu chvilku, asi 14 dní, a nepotřebovali ji nějak zvlášť dokumentovat. Existovaly fotografie, ale taky se je nepodařilo zpětně zatím dohledat. Možná někde v nějakém archivu leží. Tak, po autorovi destičky se pátrá, neví se, kdo to je. Pak si ale lidi uvědomujou, že tady byla taková ta blamáž s tím telegramem do novin, kde bylo napsáno, že se našla nejdřív destička a potom teprve ty kosti. A tam už je jisté svědectví, dokonce přímo od toho ředitele spořitelny Dlabáčka, městského archiváře, který říká, že viděl pana učitele Jeníčka, jak telegram s touhletou zprávou koncipuje do těch novin. Jeníček se sice brání, ale do nějaké míry na něm ulpívá podezření, které posiluje i ten pekař Pelikán, který ho z toho podvrhu přímo obvinuje. No a potom si zejména teda ten ředitel Zemského archivu Nováček našel a vzpomněl na noviny z předchozího roku, na ten Jeníčkův časopis, kde byl ten historický dokument ze Zhořelce, kde se psalo o tom, jak exulant Robemhab přispíval na opravu Žižkova hrobu v Čáslavi a tak podobně. A oni tomu říkali makulář, protože to byl fakt jako pracovní, to existovalo, jo? Prostě to byl pracovní sešit, kam si člověk skoncipoval dopis a pak ho opsal nebo ho nechal opsat nebo něco takového. To prostě byla taková, jako dneska, když napíšeme e-mail, tak nám zároveň zůstává, tak oni do toho museli dát tu práci dvojitě a opsat si to, ale prostě chtěli si tyhle ty věci zachovávat. No a
ten nováček v těch vydaných částech toho makuláře nachází jako odborník spoustu historických nesrovnalostí, chyb a toho Jeníčka víceméně usvědčuje z toho, že si to vymyslel, aby posílil tu Žižkovu památku. Jo, takže v podstatě se ukázalo, že existují 3 falzifikáty velmi výrazně spojený s tím Čáslavským nálezem a za 2 z nich stojí ten Jeníček, takže v podstatě se soudí dneska, i když on se nikdy nepřiznal, že autorem těch podvrhů byl ten učitel Jeníček. Tehdy o tom víceméně taky panovalo přesvědčení, v novinách to jasně psali, dokonce vycházely karikatury, kde on je jako už jasně napsaný. Tady je třeba na karikatuře zachycená ta scénka, kdy on, to je Jeníček, přesvědčuje toho nováčka, že by ta cedulka mohla být přece jenom starší. Jo, takže dneska, když zapátráte v pramenech, tak v podstatě jiné jméno a jiného podezřelého než toho Jeníčka tam nenajdete. Dneska se to považuje za věc úplně jasnou. Tak, no a jak to bylo s těmi kostmi? Tak to se samozřejmě zkoumalo. Tady máme toho profesora Matějku v Rektorském. Ta fotka, bohužel teda já jsem ten obraz neviděl, i když si myslím, že visí někde na Karlovce na rektorátě a ta fotka samotná je jako ve velmi špatném rozlišení, ale asi mu to tam sluší. To byl zajímavý pán mimochodem. On se narodil jako Matějka, tak jak my bychom to napsali normálně, ESHčkem J. A těžko říct, co ho to popadlo, prostě jednoho dne se rozhodl, že se bude jmenovat zajímavěji a našel v matrice, že když se narodil jeho dědeček, tak ho farář napsal takhle po německu. Ale to není nic zvláštního. Tehdy prostě jako každý farář se snažil tu češtinu nějak foneticky vtěsnat, protože ty matriky se prostě německy psaly, něco s tím udělat musel. No ale tak profesor, tehdy ne ještě profesor, ale prostě antropolog Matějka se rozhodl, že bude zajímavý tím, že se vrátí k formě zápisu svého příjmení podle svého dědečka. Od té doby se píše takhle, ale čte se to Matějka. Ten teda krom toho, že byl v té Čáslavi ohledat ty kosti, tak potom je nechal převést do Prahy, konzervoval je a uspořádali tam několik vědeckých kongresů nebo jako sezení, kde se otázkou toho, jestli mohli patřit Žižkovi nebo nemohli, zabývali. Ta lebka jako napovídá tomu, že by mohla být Žižkova tím, že má deformované očnice. Levou očnici hodně, tím, jak ta osoba, které lebka patřila, přišla v mládí o levé oko a ta očnice se částečně uzavřela nebo zbortila a je prostě asi o 2,5 cm nižší než ta druhá. A zase co připomíná zranění, i když menšího rozsahu, na té pravé očnici. To byla jedna věc, která by tomu Žižkovi spíš nasvědčovala. Mimochodem, my víme jako z historie, z letopisů, že Žižka teda v mládí přišel o jedno oko a potom měl velmi těžce zraněné druhé, asi v poslední 3 roky svého života. Nicméně nikde se neuvádí, které bylo které. Jo? Takže když se podíváte na historická zpracování Žižkova motivu, tak tam se ty oči přepínají, který mu chybí a na který kouká. A není dokonce ani jistý, jestli po tom zranění urábí přišel o zrak úplně, protože se s tím léčil a možná, že nějakou detekci světla nebo něco takového si na tom druhém oku, na tom později zraněným zachoval, to se dneska neví. No ale největší antropologický problém je, že ta lebka, kterou našli, nemá ještě plně srostlé lebeční švy, což je prostě věc, která u člověka nastává v průměru tak kolem 40. 45. roku života. A to zase nesedělo na životopisná data, která o tom Žižkovi víme, jo? Protože my o něm máme historické záznamy poprvé někdy z konce 14. století, kdy byl svědkem při převodu nějakých majetků a tak se předpokládá, že musel být v té době aspoň plnoletý, i když se pokusíme prostě zatlačit
jeho věk jako co nejníž, aby mohl být teda svědkem, tak prostě nám to vychází stejně jako kolem 60 let a spíše se předpokládá, že Žižkovi v době jeho smrti bylo přes 60 let a ty švy na lebce tomu prostě, aspoň teda podle tehdejších poznatků, neodpovídají. Došlo k velkému akademickému střetu, zejména teda mezi tím Jindřichem Matějkou a tady profesorem Janošíkem, který byl představitelem spíše té skeptické strany. Nicméně Matějka aspoň pro sebe a ve svých textech už v březnu píše, že to prostě Žižka je a hotovo. No nebo jinak, že to je, že by to byl někdo, já tam potom ten citát budu mít na konci, protože mi to připadá jako pěkné shrnutí, ale on v podstatě říká, že by to musela být tak obrovská náhoda, aby to Žižka nebyl, že mu to připadá nepravděpodobné. Tak, dále se tahle ta věc příliš nezkoumala, aspoň ne antropologicky. Ve 30. letech 20. století rozčeřil veřejné mínění muzejník a antropolog Karel Gutt, který ty kosti znova hodil do stejného pytle s tou falešnou destičkou a dalšími falzifikáty a natvrdo to prohlásil celé za podvrh. To byla v Čáslavi téměř mobilizace. A taky je to naposled, kdy vystrkuje růžky ten Jeníček. A tady je zajímavá věc, on publikuje sérii článků v novinách Národní osvobození. Já jsem schválně napsal data, kdy to vyšlo, jo? Protože on během týdne a kousku dokázal říct nejdřív, že to někdo podvrhnul v roce 1878, potom, že to někdo, tady jsem nenapsal letopočet. Tohle bylo z roku 1901, když se dělali nějaké vykopávky v tom kostele, tak obvinili jistého pana M. Já jsem zatím nestihnul pátrat, kdo to byl, pan M. Možná Matějka tehdy ještě Čáslav moc neznal. A o dalších pár dní později zase říká, že kosti byly dány do výklenku v roce 1858. Prostě kope kolem sebe, obvinuje ty různé Čáslaváky z možného podvrhu a tak podobně. Což je zvláštní, protože on už jinak potom, co se odstěhoval z Čáslavy, tak žil relativně spořádaným životem a dosáhl i jisté vážnosti. Další návrat k otázce Žižkových ostatků nastal až v 60. letech 20. století. Nejdřív ortoped Hněvkovský a potom známý, až bych řekl prominentní antropolog Emanuel Vlček, který zkoumal tehdy ostatky všeho, co se dalo na území Československa a spřátelené ciziny najít. To je ten pán, který zkoumal Přemyslovce pohřbené na Pražském hradě, zkoumal relikvie různých svatých, kteří byli po českých kostelích a tak podobně. V první řadě jako potvrdil to, o čem jsem mluvil na slajdech asi 2 zpátky, že je skutečně charakteristické zranění té lebky, které odpovídá té částečné slepotě od mládí a potom jako nějakému dalšímu zranění ve vyšším věku. Ale zůstává pořád u toho, že ty švy na lebce by odpovídaly spíše věku okolo 40 let té osoby. Přesto říká, že se ty pozůstatky pravděpodobně dají považovat za autentické pozůstatky Jana Žižky z Trocnova. Což jako od něj je zase velmi silný a významný výrok. Další, kdo se k té otázce vrátil, byl z nečekaného směru spisovatel Miroslav Ivanov. To byl spisovatel literatury faktů, který napsal spoustu knížek a taky ale často právě s takovouhle jako antropologicky nebo vykopávkově pátrací tématikou. A jemu se podařil naprosto nebývalý kousek. Já jsem musel použít co nejmenší písmo, abych tady napsal, jaký všechny instituce on dokázal zatáhnout do toho svého pátrání. Jo. On prostě dokázal jako do toho kostela v Čáslavi dotáhnout geology, který tam prostě měřili jako hutnost toho podloží, jestli tam nemohlo být ještě něco kopáno, kdy tam tak naposled mohlo být kopáno, jestli si ten terén dostatečně sednul od té doby. Měřili elektrické odpory tam v podloží, zorganizoval radiokarbonové datování těch ostatků
přitáhnul do toho prostě forenzní antropologii, což byl obor, který v době, kdy k tomu nálezu došlo, samozřejmě vůbec neexistoval. Prostě celou řadu lidí, zejména prostřednictvím známostí a od vzájemného odkazování v akademické obci se mu podařilo schromáždit obrovskou armádu odborníků, který mu k tomu každý nějakým svým způsobem přispěli. Co bylo důležité, že vyloučili, že by ty kosti mohly být podvržený. Prostě permeací materiálů v tom výklenku prokázali, že všechny ty věci, tak jak byly v tom roce 1910 nalezeny, to znamená kosti, dřeva, nějaký mech, kousky tkaniny a tak, že tam opravdu společně v těch samých podmínkách té vlhké pískovcové stěně vápenatý leželi zhruba těch 300 let, ale rozhodně teda všechny stejně dlouhou dobu. Takže to byl velký jeho příspěvek a od té doby se považuje za jisté přinejmenším to, že ten nález nebyl rozhodně podvržen, rozhodně ne někým v Čáslavi v době krátce před rokem 1910 a tím vyhlášeným objevem. Pak se mu ještě dostalo zajímavé informace, na kterou taky dneska spoléháme, že je sice pravda to s tím srůstáním těch lebečních švů, že jako průměrně se to opravdu děje někdy kolem 45. a 40. roku života, ale že v tom existuje poměrně velká statistická odchylka. Když se vezme dostatek materiálů, tak se prostě najdou lidi takový i lidi takový. A potom ještě teda sehnal zahraničního odborníka, tady toho pána, to je Imre András Lengyel z Budapešti, který měl tehdy moderní serologickou metodu, o které se dneska teda do nějaké míry pochybuje, ale zase už se to daří jako prokázat jinými způsoby. A ten mu teda jednak potvrdil, že ta lebka a nějakých pár dalších kostí z toho nálezu, které se vždycky připisovaly stejné osobě, takže měla mít stáří podle jeho serologické metody spíš 65 nebo 61 let, prostě přes 60. A že by to teda Žižka mohl být a v podstatě tahle kombinace pátrání dále spíše vyloučila různé pochybnosti, které k tomu nálezu můžeme mít a nenašla žádnou překážku, která by tomu mohla bránit. V poslední desetiletí potom proběhlo zase pár zajímavých věcí. Nejdřív tomografická dokumentace při příležitosti 590. výročí Žižkova úmrtí v Táboře, ale tak to je víceméně jenom dokumentační věc, tam není moc co najít. A teďka vlastně v předchozím roce radiouhlíkové datování na novém zařízení v Řeži, které ukázalo přinejmenším na to, že ta osoba, které ta lebka patřila, tak zemřela někdy na začátku 15. století, což zase znamená, že nebyl-li to Žižka, tak to ale musel být nějaký jeho současník. Takže otázka, je to Žižka? Samozřejmě to nikdy nezjistíme určitě, protože nemáme kde vzít DNA. V době toho národního obrození, které jsme si ukazovali na začátku, tak jedním z populárních sportů bylo ukazovat různé Žižkovy potomky, jak někde žijí, nějakýho hokináře nebo nějakýho úředníka ze Štýrského Hradce. Ale to jsou prostě všechno povídačky, žádný známý Žižkův potomek nebo doložený příbuzný, protože Žižka měl příbuzné a měl třeba sestru, která se jako prokazatelně vdala, ví se za koho. A dokonce je vlastně i navázaná na tu myšlenku, proč byl převezen do Čáslavy, protože ona, provdaná jeho sestra, žila nějakou dobu v Čáslavi, respektive někde v blízkém okolí, takže se říká, že možná kvůli rodině byly Žižkovy ostatky převezeny z Hradce do Čáslavy. Je to jedna z možností. No ale prostě prokázat to nemůžeme. Nicméně určitě jako nepřišel žádnej rozporující důkaz, který by ukázal, že to Žižka rozhodně není. A mně se prostě nejvíc líbí statistický argument toho profesora Matějky, který učinil už v březnu 1911, kde říká, že když si představíte, kolik lidí jednookých, tak jako je v populaci, i když si řeknete, že středověk mohl být horší, že jich tam mohlo být víc, ale že když potom teda najdete v konkrétním kostele, kde se říká, že ta osoba by měla být takovou lebku, která tomu opravdu ve všem odpovídá, takže mu prostě připadá, že aby to byl někdo jiný, tak je ta pravděpodobnost tak nepatrná,
že možno říci k víře nepodobná. Takže tak jako třeba Rakušáci mají Mozartovu lebku, i když Mozart byl pohřben v masovém hrobě a nikdo pořádně neví kde, tak proč my bychom nemohli mít Žižkovu lebku? To, a který jsou ty praví, že jo? Tak, tím jsem se dostal na konec. Ještě jsem chtěl říct, zajímavý je, ty lidi neměli sociální sítě, ale prostě používali papír, tak jako my sociální sítě. Jo. Pramenů k těmhletěm událostem existuje obrovské množství, protože o tom všichni psali. Jo. Ten Čermák o tom psal, ten Dlabáček o tom psal, ten Matějka o tom psal, ten Pelikán, už mám? Tak to je, no vidíte, to je dobrá chvíle, kdy se to mohlo zaseknout. Pelikán o tom psal, Cibulka, pozdější, ten u toho byl, ale to byl mladý člověk, to je pozdější starosta Čáslavi. I ten Jeníček konec konců o tom psal. Prostě existuje mnoho osobních svědectví o tom, co tam kdo zažil a je to velmi zajímavé pátrání tyhle ty události dávat dohromady. Tím vám děkuju za pozornost. Ano. No. Jako otázku na přednášejícího. Já jsem vám chtěl nějakou historku říct. Jo, já vím, já jsem vám chtěl říct, jak jsem vám vyprávěl o tom, že ten Pelikán šmajznul ty dva obratle při pátrání v tom kostele hnedka toho 25. listopadu a přitom možná jste si všimli, že na těch mých slajdech se o nich potom i dále hovoří, tak on je vrátil. Vrátili v roce 1933, normálně je zamotal do vaty, dal to do krabičky a dal to jako na radnici v Čáslavi. Mimochodem teda, kdybyste chtěli ty Žižkovy ostatky vidět, tak ty jsou v Čáslavi vystavený. Dlouho se řešilo, kde je vystavit. Katolická církev ku podivu toho Žižku zpátky do toho kostela nechtěla. Takže tam není. A jak jsem říkal, když přijdete na ty místa, tak třeba ten výklenek tam je, ale totálně není jako označený, tam se k němu příliš neznají. Žižkova síň je na radnici. Uvažovalo se i o tom, že by se postavilo speciální mauzoleum, nebo že by je zazděli dodatečně do pilíře toho pomníku od Myslbeka, ale nakonec teda zřídili na radnici Žižkovu síň, to je tam doteď. Tak. Ještě dodatek přednášce. Já jsem radopatý z Čáslavy. Pamatuju si svoji úplně dementní tetičku, které jste říkali Agnes, protože už byla měla Alzheimer, říkala všechno dvakrát. A je to před 45 lety, cca. Si jako malý chlapec pamatuju, že jsme o tom nějak mluvili a ona přinesla malinkou takovou lavičku lékárenskou s torkovým šputem. A říkala, to je ten kacíř! Dala mi do ruky, takže já jsem ho držel. Takže ten merchandising kolem těch kostí, takže asi všechno se nevrátilo. A nebo to bylo jako s těma svatýma ostatkama, že jo, když se dneska dělají výzkumy svatých, tak se dost často najdou zbývající kosti a tak. Ten Pelikán, ten Pelikán třeba říká, nebo píše, že když tu lebku viděl, on ji viděl, že jo, prvně toho 21. když se našla v tom kostele a potom se vloudil k té komisi, to znamená toho 30. listopadu znova a on si stěžuje, že byla volámaná. Jo? Takže jako je možný, že si z toho ještě někdo vzal nějaký další suvenýr, i když on to připisuje prostě jenom hrubému zacházení, způsobenému tím, že jako jedině on byl přesvědčený od začátku, že je to Žižka a ostatní tomu nevěřili a volámali to, protože s tím hráli kuželky. No, Zbyňku. Já se chci zeptat, jaký máš názor na to, když teda teďka bylo to úžasný výročí, těch 600 let, až ze Švédska se sem přivezl Žižkův meč a byly obrovský a jsou pochybnosti. Všichni říkají, že je Žižkův,
ale pak se objevily pochybnosti, že není. Z důvodu historie a architektonických nálezů, takže to není. Tak jak je to? No nepředpokládal bych to. V Čáslavi zase měli Žižkův cep a Žižkovou brněnou košili, jako kroužkovou košili. Oni tomu říkali brněnice. A taky to bylo prostě významným předmětem, zejména v době toho národního obrození, kdy prostě cep patřil jednomu cechu a košile. Jak se to tam dostalo, to je jedna věc. A že to je zrovna Žižkův meč. Takhle, já jsem to úplně neprobíral do hloubky, jo, ale prostě v době po té Bílé hoře, kdy se ten hrob začal bourat, tak spousta věcí, které byla jako součástí té sestavy, tak byla odvezena procházejícími vojsky. Oni třeba nad tím hrobem měli vystavený Žižkův palcát. Sice samozřejmě se neví, jestli byl jeho, a nedá se to ani zjistit, protože ho odvezli vojáci, když přijížděli, jako projížděli Čáslaví. Jo, nějaký jiný části toho pietního místa se zase prostě poslali různýma diplomatickýma cestama jako kuriozity, prostě po rozebrání toho hrobu do různých dalších míst, takže tam takovýhle věci byly a dneska ani nevíme, kde jsou. Jasně, a teďka jde o to, jakou to má vypovídající schopnost a ty lidi tomu věří, že to je Žižkův meč, jo. Takže... Po Žižkově meči jsem bohužel nepátral a můžu říct, že tohle to bylo jako poměrně obsáhlý pátrání, takže bych musel jako se znova pustit do dalšího tématu. Ne? Když tady zmínil toho Augusta Sedláčka, tak v Plzni je klub Augusta Sedláčka, který se zřejmě pořád ještě schází a dělá publikace o Plzeňsku a některý jsou docela zajímavé. No, to je zajímavé, to jsem nevěděl. On v té Čáslavi žil jako kluk. Jeho otec byl soudce a on tam byl přeložen a prostě tam prožil dětství a svému ne ani rodnému městu, ale městu, kde vyrost a kde chodil do školy, potom složil takovej hód, že o něm prostě napsal 300stránkovou knížku. Tak. Nejsou dotazy povinný, nebo se přijďte zeptat potom. Já vám děkuju za pozornost.